Můžeš tam, klidně jeď, jen jeď, už se to natáčí. Takže klidně jeď tam tudy. Pojď. Rychle přijde tu školu. Šup. Odraž se. Ta holka pojede hrozně pomalu, taký oběť, jo? Podjetí, jeď asi pod ní. Nepluš a pust to trošku. Tak a rychle ujížděj, dobrý. Tak a už ujížděj, jak jsi zvyklý, jo? Dohoníme maminku. A maminka nám ujíždí, jeď rychleji, Šimáčku, srovnej ty lyžičky, nepluš tolik. Tak, dobrý. Zkus dát lyžičky víc k sobě, jo? Dobrý, to je ono. Paráda. Tak, dobrý, a ujíždíme. Už to jede, už nepluš, ať to jede hezky, Šimáčku, nepluš, jo, ať to jede. Tady už je to málo z kopečka a už jeď rovně, jo. Už jeď rovně, občas malej oblouček, nožičky zkus dát blíž k sobě, jo. Když jedeš rovně, zkus dát blíž k sobě nožičky. Zkus dát nožičky blíž k sobě. Nožičky zkus dát blíž k sobě, když jdeš takhle rovně, jo. To je ono. Vidíš, paráda. Tady, Šimi, doprava, zatoď. Tak jo, super, úsměv zamávat. Paráda.